Ahoj, zdraví vás Černodan, dneska máme pátek 15. září 2017. Co to letí? Svátek má Jolana, neznám žádnou Jolanu. No a dlouho jsem se neozýval, protože pořád jenom kreslím, mám toho fůry, mrtě, hromady. Samozřejmě nějaká ta probdělá noc, tak tomu patří. A doufám, že ten kolotoč brzo zase skončí. Chtěl jsem udělat spoustu čmárníků, mám skvělý materiály z Plzně, kdy jsem natáčel rozhovor s Vaškem Šlajchem, jenomže Vašek Šlajch mluví tak strašně pomalu. Pomalu? Taky mluví pomalu, ale chtěl jsem říct tak strašně potichu, že to musím stříhat a musím zvětšovat zvuk a to si vyžaduje prostě čas a ten teď skoro vůbec nemám. A asi možná bude lepší, protože na první epizodu svý kačeří anabáze, to je blbý slovo, Odyssey, to je lepší slovo, jsem dostal spoustu pozitivních ohlasů, říkali jste, jo, konečně se tam kreslí, konečně se tam něco děje, tak jsem si řekl, hele, super, asi nemáte rádi pohled na můj ksicht, protože je strašlivej, strašně nudnej, a jo, super, chápu to, tak jsem si řekl, že bych mohl kreslit, že bych mohl žvanit při kreslení a vy byste se koukali mě pod ruku, jak kreslím, a já bych do toho kecal, což jeden čmárník jsem takhle natočil, měl asi hodinu a půl a já jsem tam žvatlal strašný blbosti, protože nějak asi u kreslení nedokážu se soustředit současně na kreslení a současně na mluvení, což vede k tomu, že pak tam dělám hodně a tak. Znělku. Napadlo mě ale, že bych to, co jsem natočil, to jak kreslím jeden obrázek, tak přece jenom občas tam padnou nějaký zajímavý věci, hlavně k tomu kreslení, který třeba ani by mě nenapadlo, že vlastně to třeba jako je zajímavost nebo tak, jak komponovat třeba ten obrázek a jaký nástrahy tam na mě čekají a tak, tak mě napadlo, že ten záznam nevyhodím, i když má hromady terabajtů, ale že bych ho mohl sestříhat a v nějaký sestříhaný verzi vám ten videozáznam pustit do čmárníku. Snažil jsem se tam probírat různé věci, ale fakt to nejde. Když člověk kreslí, tak to fakt nejde. Ale zas můžu to zkusit dneska. Jo. Stala se hromada věcí, já ani nevím, to nemá cenu nějak rozebírat. Teďka dodělávám ilustrace pro stopaře, to už jsem mluvil, nový Madracman. Madracman bude končit v pevnosti. Takže pokud někdo z vás, sleduje někdo z vás Madracmana? Pokud někdo z vás sleduje Madracmana, což doufám, že jo, protože ten příběh je hrozně super. A až vyjde poslední díl, teďka někdy v listopadu nebo kdy, až vyjde poslední díl, tak si to fakt zkompletujte a přečtěte si to ještě jednou celý dohromady a uvidíte, že to je docela dobrý příběh a tak dále, a tak dále. No, taky začne vycházet nová řada stripů mini, což nevíte vůbec o co jde, ale tak to uvidíte, to vám ještě řeknu. A co to tady vlastně povídám? Tohle jsem se chtěl tomu dostat. YouTube je hrozně super místo. A některý YouTubeři jsou fajn, některý nejsou fajn, některý se dovat nemusím, ale baví mě objevovat nějaký nový zajímavý YouTubery. A Steak třeba zrovna, kterýho jsem objevil teď, o něm jsem už slyšel, ale teď jsem narazil na nějaký jeho videjka, tak některý videjka má docela dobrý a má tam hrozně dobrý nápady. Někdy teda jako to, co povídá, tak jsem zjistil, že občas je tam nějaký nesmysl, teď přesně nevím, co to bylo. Taky nějaký vyvracel nějaký mýty a přitom tam jeden mýtus udělal. Jo, že člověk ve vesmíru zmrzne třeba, jo, tak jako, že člověk ve vesmíru, když je bez ničeho, tak se udusí a zmrzne. Což jako se mnohem dřív přijde o vzduch, protože to vákuum z vás vysaje veškerý vzduch, proto se taky doporučuje
Někdy jsem slyšel, že je ideální, když někdy se vám stane, že budete muset do volného vesmíru, jo, tak to nedělejte, jako když se jdete potopit do vody, že byste se nadechli, ale co nejvíc vydechněte, aby vám, protože to z vás vytáhne vzduch z těch plic strašně prudce, tak takhle to bude mnohem příjemnější, ty plíce se vám neroztrhnou. Takže to zase, to, jestli někdy budete takhle ve vesmíru. Takže, když máte do volného kosmu, jít třeba přeletět z kosmického modulu do druhého kosmického modulu, tak neudělejte a jdu tam, ale udělejte. Těch pár vteřin vydržíte, jo, ještě bez toho vzduchu, 10-15 vteřin, dejme tomu, a to by mělo stačit. A rozhodně nemusíte si na sebe brát vůbec žádný kožichy, nic, klidně můžete být úplně nahatý, protože ve vesmíru nezmrznete. Teda zmrznete, ale třeba až já nevím, za týden, jo, protože tam ve vesmíru sice je skoro absolutní nula, jenomže jaksi nejsou tam atomy, nebo není tam tolik atomů, aby se to teplo přenášelo, aby vás to teplo opouštělo tak rychle, že jo, na tomhle principu funguje termoska. Prostě to teplo z vás se nemá kam přesunout dál, protože nemá po čem. Jako je tam pár atomů, ale právě proto by ta teplota trvala strašně dlouho, že jo, než by se vyčerpala, než byste... Blablabla. No nic, no. Takže takovýhle věci. Ale jinak se hrozně dobře poslouchá a hrozně mě pobavilo, když tam čet nějaký stoletý vtipy. Nebo oni nebyli úplně stoletý, bylo to z nějaký knížky vtipů, co vyšla někdy ve 30. letech. A on se smál, nebo udělal, jak si měl potěšení z té kurioznosti, jak ty vtipy jsou zoufale nevtipný a jak tenkrát naše babičky a naše dědové se smály tak debilním vtipům. A možná jako když narazíte na nějaký starší vtipy, jak si řeknete, jo, jo, je to tak, ty vtipy musely být strašný tenkrát. A já bych zase jako na tohle video řekl, pobavilo mě samozřejmě, jak tam přečet asi 10 nebo kolik vtipů, který byly opravdu otřesný a jak to hezky komentoval, to bylo super. Ale já bych řekl, že to není jako historický problém, to je obecně problém tištěných vtipů. Já třeba tady můžu si vzít Trnky Brnky, jo, z roku... No, dejme tomu, to nepíšou, tak nějaký, hele, z roku 2003, jo, což není zase taková dávná doba, nebo jako pro někoho, jo, ale prostě je to nějakých, já nevím, to už bude. To už bude nějakých, pardon, spadnul mi kelímek, můj stativ. Tak jste tam měli aspoň nějakou akci, doufám, že zvuk je furt v pohodě. Uvidíme. Totiž mě tenhle mobil trochu blbne se zvukem, já nevím, jak je to možný, ale tak snad třeba je v pohodě, uvidíme. Když tak si to zesílíte, pak zase udělám lekačku, kdy si to budete muset zase stlumit, no nic. 14 let. To už bude nějakých 14 let, nebo vlastně je to 14 let. Ne, bude. Jo, je, bylo, to je jedno, je to ze srpna. Tak já vám můžu přečíst 14 let starý vtipy, což jako asi většina z vás už byla na světě a nepovažujete to za nějakou prehistorii. Tak, jaký vtipy mají relativně moderní Trnky Brnky? Já schválně neberu úplně ty nejnovější Trnky Brnky, protože tam jsou vtipy snad ještě horší. Ale dejme tomu nějaká taková zlatější éra Trnek Brnek. Tak si přečtem nějaký vtipy, který nejsou stoletý a nad kterýma nám určitě popukají bránice. Manželé Horáčkovi, nacházející se v poměrně tíživé finanční situaci, sedí u stolu nad rozbitým prasátkem. Už to mám, ozve se hlava rodiny pan Horáček. V knihkupectví mají knížku, jak šetřit v domácnosti. Koupíme si ji a budeme šetřit. Víš co? Dostane ještě lepší nápad paní Horáčková. Začneme šetřit tím, že si ji nekoupíme. Hele, já myslím, že tenhle ten vtip by klidně mohl být v té knížce před 100 lety. Jo? Úplně v pohodě, jako by tam zapadnul a někdo by si to ani nevšiml. Ještě nějaký jeden moderní, neotřelej.
Nekuř tady, podívej se, jak ty záclony vypadají, nadává paní Veselá svému nenapravitelnému choti. Co záclony, ohradí se pan Veselý. Ale jak musí vypadat moje plíce, dovedeš si to vůbec představit? Ty vole, to je snad ještě horší než před těma stylety. Víte, kdo má největší sbírku knoflíků? Skotský kostelník. Ty vole, stejku, na tohle se musíš podívat. A ty to neseveš, ty máš 3 miliony prdele odběratelů, takže na tohle se nekoukneš. Ale prosím tě, já jsem mu tam chtěl napsat koment, jo, jenomže on tam má 2000 komentů, takže whatever, nemá to cenu. Ale jako tohle jsou vtipy prostě dost recentní, to není žádná historie a jsou stejně špatný. Takže já si myslím, že dost velký rozdíl je mezi tím, jaký vtipy kolujou mezi lidem a jaký vtipy se tisknou do tiskovin. Tam musí být strašný. Ještě můžu zkusit časopis Sorry. Tak, tohle je časopis Sorry jako... Sorry. A určitě tady taky budou nějaký vtipy. Já osobně považuji... nemyslím si, že časopis Sorry by byl kdo ví jak dobrý. Ale bohužel v současnosti je to nejlepší, jako zdaleka nejlepší humoristický časopis na naší trafikové scéně. Tak, jestli pak tady vůbec nějaký vtipy jsou... No. Jsou tu kreslený vtipy? Ne, to je o pivu. Tady možná ani vůbec vtipy nejsou a asi dobře vědí proč. Protože... No nejsou tady. Tady to je jenom kreslený humor. Jo, a nějaký zajímavý články. Hele, já myslím, že takhle jako docela by mohl humoristický časopis vypadat. Prostě nějaký zajímavý povídečky, článečky o pivu a takové věci, zajímavosti, rozhovory se zajímavýma lidma. A jako na co vtipy, že jo? Ty jsou jenom na zaplácnutí místa. Ale kdyby někdo ještě vzpomínal na starý zlatý časy, kdy Babiš teprve získával Agrofert, protože není politik jako všichni ostatní, tak kdy prostě využíval toho systému, co tady byl. Tak tady mám magazín Dikobrazu ze zimy roku 89 a tady určitě už vtipy jsou. Takže člověk by řekl, jo, v téhle době byl Dikobraz na docela solidní úrovni, což byl dobrý, přispívali tam skvělí autoři, asi to nebyla taková prda jako v 60. na konci 60. let, ale pořád ty 80. léta v tom Dikobraze byly dobrý. A přečteme si, co za zlatých, dobrých, humoristických časů se psalo za vtipy. Tak. Ve Španělsku je národním zvykem... Jo, to je básnička, ne, tak tady. Představ si, že našemu šéfovi utekla žena, říká jedna úřednice druhé. Jak se s tím vyrovnal? Teď se uklidnil, ale zpočátku šílel radostí. Hele, to je úplně stejný. Jako průřez s dobama, ty vtipy jsou zoufalí. Od kdy věříš, že kominík přináší štěstí? Od té doby, co mi s ním utekla manželka. To je nějak na jednu brdo. Jak jste přiměla manžela, aby posekal trávník? Jednoduše, naznačila jsem, že je na to asi už starý. Ani tohle není dobrý. Mladý spisovatel k listonošovi. Mladý spisovatel k listonošovi. Dneska nemám žádnou poštu? Ne, dneska vám nikdo nic nevrací. No dobře. Tak jo, tohle... Ale vyprávějte tohle v hospodě. Tohle vyprávějte v hospodě. Prostě sedněte si na pivo a teď tam chlapi ty jedou ty sprostý, mastný věci, tekutý, vaský. A teď vy tam dáte. Hele, a to znáš tenhle ten? Hele, poslouchej. Proč si nevezmeš Marcelu, když spolu tak dlouho chodíte?
má nemanželské dítě. S kým? Se mnou. A úplně vidím ty... Jo, někdo se ze slušnosti zasměje a někdo... dobrý, no. Tak aby jsme to, tu pachuť jako přebyli, tak tady máte další jako dobrý vtip. No nic, už se nebudu věnovat vtipům. Takže prostě, jo, byl to zajímavý poznatek, ale opravdu mám pocit, že podle tištěných vtipů se vůbec nedá soudit, čemu se naši předkové smáli. Protože tištěný vtipy jsou napříč dekádami pořád stejně špatný. Já jsem neviděl publikaci, kde by byly dobrý vtipy. No. Takže to asi tak. A nechci se zdržovat. Já o něčem jsem chtěl povídat, ale to by možná dneska mohlo být všecko. Já toho fakt mám hrozně moc. Kdybych vám tady teďka vybarvuju tritonky, já to můžu. A vlastně proč ne? Tak jsem si to tady nachystal na svým improvizovaným stativu, no a takhle já vybarvuju v malování. A víte, co je úplně nejhorší u vybarvování? Vybírání barev. Jako to je úplně to nejtěžší, protože když máte takhle postavičky a vy tam musíte vybírat ty barvy, teď už často ani člověk neuvažuje moc nad tím a pak najednou vidíte, jo, tahle barva se tam nehodí a teď by splýval s tím pozadím a já ho udělám modrýho. Vy musíte vybalancovat tu kombinaci barev, co to jde, a ono to jde někdy těžko, protože vy musíte počítat s tím, že třeba ta stěna bude žlutá a vy tam nesmíte tudíž udělat týpka, co má třeba žlutý triko, jo. Protože on tam splyne. Já kdybych teďka tady toho tlusťocha udělal žlutýho, tak mi prostě splyne s tou stěnou, takže já tam musím mu dát nějakou barvu a nejlíp takovou, která by byla v kontrastu s tou stěnou, protože ona bude žlutá. Hele, a vidíte, jak plkám a kecám a žvaním, když takhle vybarvuju nebo kreslím, tak vidíte, že ze mě nic soudního nevypadne. Já nevím, když tak mi řekněte, jestli by vás bavila víc tahlensta forma videa, ale já prostě, jak se soustředím na to vybarvování, tak jako nevím, co bych tak jako vyprávil k tomu, protože člověk se na to soustředí a nejraději u toho něco poslouchám, nejlíp nějakou hudbu. No a teď vidíte, jo, teď ty kalhoty zase nesmějí splývat s tou čepicí tady, což teď naštěstí nesplývají. Takže dobrý, vypadá to dobře. Ono možná bude nejlepší. Já pak ještě budu kreslit tritonky, takže už jsem vymyslel takovej systém toho, jak tu kameru postavit tak, abyste se mi mohli hezky koukat pod ruku a mě to tam nepřekáželo. No vidíte, to jsem se přeťuk. A já pak budu ještě kreslit tritonky, takže uvidíte. Takže vám zkusím natočit, jak se kreslí tritonky. A když tak mi do komentů napište, jestli vám tahle forma vyhovuje, jestli se mi chcete koukat pod ruku, jestli vás to zajímá, jak vzniká komiks, protože já mám pocit, já jsem byl z toho úplně na větvi, jak jste mi psali k těm kačerům, že no, konečně něco kreslíš, konečně ti vidíme pod ruku, konečně je super sledovat, jak kreslíš obrázek, jak kreslíš toho kačera. Hele, ten kačer Donald, kterýho jsem tam kreslil a který byl za 10 minut hotovej, to byla čmáranice prostě pro to samotný video, jo. To nebylo nic jako, co bych dělal nějak pečlivě nebo tak, to byla jenom ukázka, to byla kresba jenom čistě pro to video. A tady vidíte v reálu, jak zdlouhavý a jak nudný to je, a já nevím, jestli se mi chcete takhle koukat pod ruku, asi u toho vybarvování ne, jo, ale u toho, jaký zajímavý ten jazyk,
Ale u toho kreslení, jestli prostě chcete radši se koukat na můj ksicht nebo na to. No, je asi jasný, že na to kreslení, ale zase já u toho nemůžu tak povídat. Jinak, tady k tomu jazyku. Dlouho mi docela trvalo, než jsem vychytal barevnost jazyku, protože kdybych ho udělal jenom červený, tak to vypadá blbě. Kdybych ho udělal zase moc světlej, tak to vypadá taky blbě. Takže zrovna barva jazyku je docela taková komplikovaná. A ještě je blbý, že často vy, když něco takhle vybarvíte, nakreslíte, tak potom v tom tisku to vyjde zase trochu jinak. A vy si říkáte, ale takhle jsem to nebarvil. To vypadá hrozně, to je přebarvený. Já třeba, když jsem začínal kreslit tryskošneka do čtyřlístku, tak jsem tam dával hodně tmavý barvy. Mně teda nepřišly tmavý, jo, ale dával jsem tam takový sitý. A první 3-4 epizody jsou opravdu hodně tmavý, hodně výrazný, ty barvy křičej. A já jsem si říkal, jak to? Teď tato modrá takhle vůbec nevypadala, když jsem to vybarvoval v počítači. Teď jsem to vybarvoval jinak a teď je to takhle. Tak já jsem pak u těch pozdějších epizod, když už jsem si řekl, aha, tak to nebyla jednorázová, nepovedená věc, tak jsem to vybarvoval vždycky s otevřeným čtyřlístkem vedle a koukal jsem se, poměřoval jsem ty barvy, který hodně stmavly, který nestmavly tolik a jak tu světelnost jako tak nějak vychytat. Takže jsem pak vybarvoval podle toho tisku, podle otevřeného čtyřlístku. Ježiš, co já mu tam dám, co k tomu se hodí, taky žlutou, jaký ocet, taková tlačenka. Tak jo, dáme mu tam, no tohle taky jde, no. Jo, a ten výběr barev je právě klíčovej. Mně když to vybarvovala koloristka, teď teda mi to nevybarvuje, protože, no, nevím. Já jsem teda, no asi jsem na ní moc spěchal, to je pravda, že jsem jí to neposílal zrovna včas, ale vždycky jako nikdy jsem na ní nějak nenadával a říkal jsem jí, hele, co vybarvíš, to vybarvíš, já ti to zaplatím, ale já fakt nestíhám. A ty poslední věci, co mi vybarvovala, tam už bylo vidět, že na to peče. A teďka já jsem jí to poslal, já nevím, asi půl týdne před tím. A ona ten půl týdne čekala na to, až bude mít na to náladu. A já si nechci stěžovat, jako je super, já doufám, že se zas někdy ozve, ale teď to musím vybarvovat sám. No a tak právě když mi to vybarvovala koloristka, tak často tam používala málo barev, hlavně ke konci. Ze začátku, když byla ještě plná nadšení, tak měla skvělý barvy. Ale později už jenom používala tady tu základní sadu, tady ta, co je nahoře, jo. A prostě vzala jednu barvu a s ní vybarvila půlku komiksu a to jako nejde. To je vždycky poznat, když je tam málo barev, vždycky je to poznat. Vypadá to, vlastně nevypadá to dobře, no. Takže proto já musím vybírat hromady a hromady barev a to je ten největší oprus. A teďka navíc ještě, jo, když je člověk trochu citlivý na ty barvy a tak jako si říká, a tohle se k sobě nehodí a tak třeba jako 4x, 5x nějakou tu věc přebarvím, no, tolikrát, no, prostě vyměním tam barvy, řeknu si, a tohle nesedí. A to mě hrozně zdržuje, ale já bych to nedokázal dát jako ven něco, s čím bych nebyl spokojený. To by mi šlo prostě naprosto proti srsti. Abych to jako flákal, nebo abych žup. Abych kreslil mega rychlostí. No. Nebo jako můžu kreslit mega rychle, jo? Můžu to odflákávat, ale stejně jako nedá mi to. Už jsem slyšel, už mi lidi říkali, Ježíš, tak se s tím tak neser, flákej to, ne?
co se s tím budeš flákat? Tak jsem mi vždycky říkal, no jo, jasný, já to můžu flákat, ale vlastně nemůžu, protože já bych to nemohl pustit ven, něco odfláklého. Něco narychlo. Mě by to prostě... Asi bych se nějak pod to nemohl podepsat, nebo nevím, nějak bych s tím vnitřně nesouzněl. Tak, no. Ono samozřejmě někdy vypadá dobře, když to pozadí, když celý to pozadí přelijete třeba jednou barvou, jo, a je jednobarevný. Někdy to vyjde dobře, ale zrovna tady u toho úvodního obrázku, který má být úvodní, to dobře nedopadá. Třeba tady dál, jak už jsou v posteli, tak protože je to ve tmě, tak já to můžu... Třeba tady tu sovu, jo, tuhle sovu, protože je to ve tmě a je to takový, tak já klidně celou sovu můžu vybrat jednou barvou a nic se neděje. Ale zrovna u toho úvodního výjevu, oni tam pak budou takový jednodušší výjevy. U tohohle jednoho výjevu by to nebylo dobrý. Tak, starý babky, v čem chodí starý babky? Starý babky mají většinou nějaký hnusný, nějaký retro hadry. Retro hadr. Tak, jinak ten postup vybarvuju vždycky nejdřív postavy, protože ty postavy, co jí tam nám zasuk nějakou fialovou, hnusnou, něco takového, dejme tomu. Ty postavy vám jaksi pak dělají ty jasný obrysy, nebo jak bych to řekl, a vy pak můžete v pohodě vybarvovat background. A hlavně můžete přizpůsobit ten background podle těch postav. Tady je problém v tom, že vy potřebujete kontrasty. Vy si to nemůžete, to je právě to, co třeba svý koloristce jsem mockrát psal a na to pak docela dlabala. Já, hele, fakt nechci vypadat, že si na nic stěžuju. Ne, byla super, nebo je super a hezky vybarvovala a hlavně ze začátku do toho byla nadšená a bavilo jí to asi teda, nebo nevím, nebo jí to možná nebavilo, nevím. Ale bylo vidět, že si na tom dává záležet a pak ke konci už na to kašlala. Takže mi jako vybarvila třeba celý obrázek šedivě a bylo to takový. No a tam jsou důležitý kontrasty. Ty barvy vám nesmějí splývat. A jestli, jo, třeba já vám tady dám příklad. Ta babka, tady ta, je takhle v jedné barvě a je tmavá. Proč je tmavá? Aby vynikla tady ta ruka té maminky těch tritonek, protože ona je světlá. Já kdybych tu babku udělal v podobné barvě, tak zanikne jak ta ruka, tak ta babka. Prostě sleje se to. Stejně tak tady, protože počítám, že ta zeď kolem bude do žluta, tak tady jsem neudělal žádnýho se žlutým trikem. Jo, ty pana. Takže tak. Proto já tady třeba zrovna mu neudělám zelený kalhoty, ale vyberu nějakou komplementární barvu, což je vlastně jakoby opačná barva. Kdybyste si dali tuhle zelenou do negativu, tak vám vznikne nějaká taková narůžovělá. A nemůžu mu udělat zelený kalhoty. Nejlíp to vypadá právě, když jsou tmavý, protože ta čepice je světlá, a když jsou ještě v nějaký protikladný barvě k té zelený. Jo? Jako někde to může se trochu slejt, třeba ty vlasy, ono tady na tom mobilu je to vidět blbě, já jsem si měl dát možná snímání. A já zase nevím, jak se to dělá. Jo, a třeba tady ta hvězdička červená. Já počítám s tím, že ta podlaha, tady už to mám naznačený, ten podklad bude takový trochu šedomodrej. A zase ta červená, ta hvězdička krásně vynikne v tom podkladu. Takže takhle retardovaně já pracuju, ale víte co? Pak po smrti mě jednou ocenějí. A já z toho budu mít velkou radost, že budu po smrti oceněný. A nebo se na mě zapomene. A pak po 100 letech mě někdo vyhrabe a řekne, a podívejte, podívejte, tady byl tenhle kreslíř, ten taky kreslil. Haha, to na jedný. Kdysi dávno, ještě než vycházel časopis Bublifuk, nebo Revue, tak můj kamarád Jára Balvín vydal knížku Bublifuk. A v té knížce Bublifuk byli severočeský komiksoví autoři, undergroundoví, co tak jako jaký jiný. A
On našel i nějaký, on opravdu vyhrabával, co se dalo. Prostě fakt každý, kdo v životě nakreslil komiks, tak ho tam snad měl a pocházel ze severních Čech nebo nějak měl k ním vztah, tak ho tam měl. A dokonce objevil nějakýho týpka, horko těžko, který kreslil do nějakých novin a zkrátka ještě tak kornout a zkrátka našel od něj asi, já nevím, pár vtipů, 5, 6 vtipů nebo možná 10, nevím. No a ježiš, to je krása, to je tak, když se člověk přeťukne. No a teď prostě říkal, jak ho objevil a jak super a blablabla a furt ty obrázky ukazoval dokola. Jo, a tady vidíte růžová zmrzlina. Jo, tak já mu nemůžu tady tomu týpkovi vestu udělat růžovou. Nejlepší bude nějaký typ zelený. Když mu to dám do zelený. Můžu udělat takovou nějakou trochu brčálovější. Prostě když máte takhle ty objekty nahňácaný u sebe, ještě tady je díra, tak zkrátka je to takový šachy s tím, ježiš, to je hnusná zelená, ne, tu tam nedám, to je hnusný. Jo, a vidíte, hnusná zelená, musím tam dát jinou, protože tato se mi nelíbí, tak zkusíme tuhle, co jo, ta je lepší, ale dám ji trochu světlejší, protože tato mi přijde hodně tmavá, to znamená, že i trochu méně šedivou, jo, to by mohlo být. Totiž ještě tady k té světlosti, je takový pravidlo, který asi každý výtvarník zná. Ty objekty, co jsou blíž, by měly být tmavší a ty, co jsou dál, by měly být světlejší. No, co je tohle? To je asi taška? To už jsem zapomněl, sakra. Co to tady má? Proč to tam má? No, nevím. Jak to? Jo, to je, aha, to je asi taška na ten foťák. Tak to jo, tak to jo. Já se občas setkávám s tím, že, a to není třeba takovýhle příklad, kdy si říkáte, sakra, co to je a jak to mám, a jak to mám vybarvit. Tak často třeba v různých komiksech s kačerama, Donaldama a nejenom s tím, se setkávám, že často ten výtvarník, nebo ne výtvarník, ten kolorista nevěděl, jak to má vybarvit. Že nepochopil, co tam ten kreslíř vlastně nakreslil. A úplně vidím, jak to vzal všecko šmahem a vybarvil prostě tohle s tímhle a vůbec nepochopil, že to není třeba součást jeho těla, ten předmět, a stejně to vybarvil jako to tričko, i když ve skutečnosti to bylo třeba něco úplně jiného, něco v pozadí za ním. A někdy rozklíčoval. Naštěstí, když si to vybarvuju sám, tak jako vím, co jsem tam zhruba tak kreslil, jo? Takže si třeba i vzpomenu nebo tak, ale když to pak vybarvuje někdo jiný, tak často nerozklíčuje, co ten kreslíř chtěl tím objektem říct. No, jak to prostě šmahem vybarví. Což je tak jako fajn řešení. No, není čas ptát se autora, jako hele, a co s tím myslel, a ten autor by si vzpomínal, jo, če, jo, to je kus věšáku to za ním. Tak, takže máme tady zelenýho týpka, to jo, není až moc zelený, dlabu na to. No a ještě tady okraje, nechám mu bílou košili. Tak, a teď tady toho tlusťocha, jinak tohle je výjev, který jsem zažil na českém Štemberku, tam byl taky nějaký ptáčník na tom hradě, když jsem tam v létě byl. Hele, já mu asi dám normálně něco růžovýho. Tak. Nemám ho rád, tak ho oblíknu do růžový. Jo, a vedle toho zelenýho to vypadá dobře. Tak je to OK. No a tak tam byl taky takový. To je úplně nejlepší vycházet, když třeba koncipujete záběry, nebo říkáte si, kde by to tak mohlo být. Tak já vím, že se to pořád opakuje, ale ona je to pravda, vycházet z toho, co člověk někde zažil na prázdninách nebo kdekoliv, v čekárně nebo tak, když uvažujete třeba nad tím, tak kde to bude začínat, do jakého prostředí já ty svoje hrdiny dám ze začátku, no, tak mohli by být třeba někde na výletě, tak takovej typický výlet,
mohl by být někam. A teď si vymýšlíte a ono to nepůsobí pak věrohodně, když celou tu scénu máte vymyšlenou, protože tam je tolik věcí, které jako, nevím, jak to říct, nedokáže, no to je jedno, prostě nejlepší je, když si vybavíte nějakou scénu, kde jste někde byli, a ono to najednou vypadá hrozně, hrozně oživle, nebo jak bych to řekl, životaschopně, prostě uvěřitelně. Jo, třeba zrovna tam byl takovýhle pan pták, co měl ty sovy a ukazoval dravce, a vlastně ta scéna vypadala dost podobně, když jsem tam byl na tom českém Štenberku. A ono to celý najednou vypadá jako uvěřitelně, že jo, tohle je prostě výlet. Ono totiž, a to je hrozně zajímavý, lidi myslej v symbolech, nebo jak bych to řekl. Často uvažujeme v symbolech. Já jsem si to ověřil na malých dětech, když jsem občas suploval na Zušce výtvarku a měl jsem fakt maličký děti. A mě bavilo jim třeba říkat tak, děcka, já vám tady dám pastelky. Ty pastelky vám vyberu já sám, jiný nesmíte použít. Tak jsem jim tam dal prostě odstíny, já nevím, červený, nebo prostě nějaký šílený, jo. Oni jsou schopní, oni totiž děcka, hlavně malí, ale i ty velký a nakonec i dospěláci, když nejsou profi výtvarníci, tak oni kreslej právě v těch symbolech. Nakreslej vám strom tak, že má zelenou korunu, jako listy zelený, a hnědej kmen, a když je tam voda, tak ji udělají modrou, a tak dál, a tak dál. A já jsem právě byl zvědavej na ty malý děti, jak mi nakreslejí podzimní krajinu. Já jsem jim dal pastelky a řekl jsem, nakreslete mi podzimní krajinu. A dal jsem jim úplně všechny pastelky, tamto, když jsem redukoval ty pastelky, to jsem dělal u starších, když jsem jim dal jenom třeba červenou, žlutou, hnědou a modrou. A ne, červenou, žlutou, hnědou, ne modrou, ale ještě nějakou fialovou nebo něco takového. Ale u těch malejch prostě dal jsem jim všechny pastelky a řekl jsem, nakreslete mi podzimní krajinu. No a samozřejmě mi začali kreslit zelený stromy a všecko zelený a tak. A ještě navíc tak jako v takovejch, jak bych to řekl, no prostě vypadalo to jak na dopravních značkách, to nebyly reální stromy, prostě udělali kmen a nahoře nějaký koště. A já jsem nad tím uvažoval, říkal jsem si, tyjo, někdy bych chtěl udělat experiment, až budu zase suplovat a tak, a vzít ty děcka na podzim do březového hájku. A chtěl bych po nich, aby mi nakreslili ten březový hájek, nebo namalovali. A hrozně by mě zajímalo, kolik těch žáků by mi namalovalo zelený listy a hnědý kmeny. Protože březový hájek, že jo, na podzim, tak břízy mají žlutý listy a kmeny mají celý rok bílý. Ale mě by to hrozně zajímalo, jak moc uvažujou tady právě v těch symbolech. Protože třeba voda, že jo, to je, ta se kreslí modře, protože to je symbol. Nakreslíme symbol vlastně vody. My nenakreslíme reál, nebo člověk výtvarně nevzdělaný nenakreslí realistickou věc. On nakreslí symbol, piktogram, nebo jako, jak to říct, značku. Prostě modrou vodu. Co na tom, že voda prostě fakt jako reálně modrá není? Nakreslí zelený strom. Co na tom, že často, no tak oni, stromy jsou zelený, to jako ne, že ne, ale nenapadne ho, že by mohl ten strom taky nakreslit jinak, jo? Že vlastně strom má spoustu barev. Nakreslí hnědej kmen, který kmen je hnědej, kmeny prostě většinou hnědý nejsou. Nakreslí trávu a nenapadne ho, když řeknete někomu, nakreslí louku, tak nakreslí trávu, nakreslí prostě pastvinu, ale přitom, když se podíváte na louku, tak tam není jenom tráva, že jo? Tam je spousta věcí. No a to jsem se to zase zavlík. Tak. Takže
takže tak, a když právě se komponuje takováhle scéna, když by byly, dejme tomu, v zoologické zahradě, jo, ty holky by byly v zoo, tak normální běžný člověk je schopný nakreslit tam prostě nějaký klece, že jo, mříže, a jak ty holky prostě se koukají skrz ty mříže na nějakýho lva nebo tygra. A byl by s tím hotovej. A to je právě past i na některý výtvarníky, že vlastně to by byl jenom symbol té zoologické zahrady. Protože jako v kolika zoologických zahradách dneska máte opravdu reálně mříže. Normálně, jako jsou tam, já neříkám, že ne, ale třeba tygři většinou mají nějaký výběh. Je tam nějaký příkop, že jo, s vodou nebo něco takového. A prostě ten tygr nebejvá běžně za mřížema. A nebo je v takovém tom výběhu, kde je sklo. Ty výběhy často jsou daleko jsou rafinovaný, jsou vymyšlený tak, aby se těm zvířatům v tom výběhu líbilo, ale výtvarník prostě si řekne, budou v zoo, dám tam klece. Nebo ne každej samozřejmě, jo. Ale no vidíte, zakecávám se a klidně jsem tohle z toho mohl vybarvit jedním šmahem. Ale myslím si, já často, když takhle koukám na některé ty obrázky, tak opravdu ty výtvarníci, hlavně takový ty, dejme tomu, já nevím, no, takový ty ilustrátoři dětských knížek a tak, tak často kreslí v podstatě jenom symboly. Jsme na hradě, na výletě, no tak co tam může být, jo? A kreslej to z hlavy. A to si myslím, že je super, když právě jako si člověk buď to zaspomíná, jak byl na nějakém hradě, anebo si vezme nějaký obrázek. Reálnej, hele, to je moc tmavý. Tak teď to vypadá jak nějaký racek nebo co, ale my mu dáme ten šedivý věc. Ježišmarja, já zde se plácám. Hele, vidíte, jak to vypadá, když při vybarvování žvaním. Prostě buď se nesoustředím na vybarvování, nebo se nesoustředím na povídání a dopadá to takhle pitomně. Tak jo, co bych vám ještě tak zajímavýho odpřednášel? No, hele, to asi bude všecko. Já ještě zkusím dneska natočit, jak kreslím tritonky, nejenom jak je vybarvuju. Co by mě ještě tak k těm barvám napadlo? No barvy jsou důležitý, no. To je jasný. A je s podivem, tady je taky zajímavý to, že člověk už od začátku si musí vybrat, nebo musí vědět, jestli ten komiks kreslí tak, že bude otištěný černobíle nebo barevně. Protože černobílej komiks by se měl už od začátku koncipovat tak, že už bude navždycky černobílej. Takže víc černý, víc používat stíny, víc černých ploch a tak dál a tak dál. A zkrátka černobílej komiks poznáte tak, ne, že to je prostě nevybarvený, ale že s tou černou se pracuje úplně jinak, než u komiksu barevného, jo? A vidíte, a teď se to stane. Teď se mi ten týpek s těma ptákama sleje v jedno, protože jo, vidíte, jak tam zaniká? Protože má blbou košili. A tohle je moc tmavý, takže já tohle ještě zesvětlím. A protože asi chci, aby ten hrad byl trochu šedivej, tak já mu s tou košili něco udělám. A docela by tam sedlo, kdyby měl tu košili žlutou. Tak tam dáme nějakou žlutou. Tak, třeba takovouhle. Tak, a už mi tam nezaniká. Už je to dobrý. No, a proto to vybarvování trvá tak dlouho. A Nikarin se mě snaží furt přesvědčit, ať si koupím tablet a vybarvuju to v tabletu. A já se zase snažím přesvědčit, že asi je mi, jako jo, asi a tablet by byl super, hodně by mi to zjednodušil, ale nemyslím si, že by to zjednodušení nebo zrychlení bylo tak výrazný, že by mi to stálo za to. Navíc bych musel strávit nějaký čas se tím učit. A
zkrátka mě nejvíc zdrží výběr barvy a zalepování těch míst. A to by musela být fakt nějaká už vyspělá umělá inteligence, aby dokázala za mě myslet, aby věděla, co chci vybarvit a co nechci vybarvit, kde chci, aby mi ta barva unikla a kde nechci, a aby třeba za mě ještě vybírala barvy. Jo, kdyby vybírala barvy, to by bylo fajn, ale musela by je vybírat, jakože dobře. Tak a tady ještě máme toho kulíška. Jo, a teď vidíte, a když člověk jako vychází z těch vzpomínek, tak prostě ty ptáci tam jsou nějaký reální. Tohle je prostě vír, že jo, tady jsou nějaký ty dravci a tady může být kulíšek a není to všecko stejný, protože vím, že tohle je kulíšek, sice když si ho přiblížím, tak vypadá jako duch, ale je to kulíšek. No a nemusím kreslit symbol hradu vlastně, jak si představuju, že by to na takovém hradě mohlo být, ale udělám to. Klidně to berte jako, nevím, způsob meditace třeba, to, co tady povídám, nebo já nevím. Taky si u toho kreslete, nebo co já vím. Tak. Ale už je to fakt dlouhý. Už je to dlouhý. Když si ještě na něco vzpomenu, tak vám to řeknu, ale... No, vidíte, mohl jsem taky tohle z toho takhle. Tak. No, takže tak. Já vám pak ukážu, jak to vypadá, když je to vybarvený celý. Až budu mít troši linku víc času, tak se stříhám ty videa, co jsem natočil. S tím rozhovorem s Vaškem Šlajchem ještě nevím. Ono, jako nějak se to sestříhat dá. Ale, ježiš, tráva. Tráva je problém. Vybrat tu správnou zelenou pro trávu. To není vůbec legrace. Ale napadlo mě, že bych za tím Vaškem vyjel ještě jednou do té Plzně a natočil s ním ten rozhovor někde fakt v nějakým klidnějším prostředí. Protože Vašek Šlajch je hrozně zajímavá postava. Hrozně nerad vypráví. Hrozně nerad dává rozhovory, takže... Ale tak zkusit to můžu. No. Za zkoušku člověk nic nedá. Že bychom to udělali ještě jednou. Tak jsem rád, že se mi podařilo natočit s ním rozhovor. Jenomže, to je právě to, my jsme seděli v nějaký hospodě, která ani nebyla hlučná, ale venku tam měli otevřeno a venku jezdili auta. A on ten Vašek mluví tak potichu, ale tak šíleně potichu. Já dokonce kvůli němu snad uvažuju nad tím, že bych si pořídil takový ten bezdrátový mikrofon, takovou tu klipsnu nebo co. Nebo vůbec, nebo ještě jeden mobil a zvuk bych nahrával zvlášť, protože tenhle mobil docela dobře nahrává zvuk, když teda zrovna nenahrává video. Když nahrává video, tak někdy je ten zvuk hrozně potichej a někdy je úplně v pohodě. A já mám pocit, že je to něco, že je to v nějakém kontaktu, co tam je, že to blbne tam někde. Protože je asi úplně jedno, jestli já se natáčím ze předu nebo ze zadu. Jako jestli dělám selfie, nebo si ten mobil někam položím, ten zvuk prostě blbne normálně. No, tak. Tak tady máme travičku zelenou. Super, myslím, že ta barva by ušla, tak fajn. No, a on ten Vašek tam prostě nebyl vůbec, ale vůbec slyšet. On mluví hrozně potichoučku. Vůbec mají lidi jako tendenci mluvit hrozně potichu, když jsou natáčení. A tak. Dělal jsem třeba rozhovor s Petrem Tomkem. A já nevím, jestli ho vůbec můžu použít, protože taky jsem ho dělal v hospodě a nebyl tam až takovej hluk, ale ten Petr Tomek mluví hrozně potichu a přitom člověk by to do něj neřekl. Takovej, jako, jak to říct, takovej sebevědomý člověk. Je to takovej docela charismatický pán a mluví potichu, jak kdyby byl v kostele. No tohleto. Takže ten hluk tam občas, jo, mluvil docela zajímavě a o mimozemšťanech a tak. Proč si myslí, že může existovat mimozemská civilizace? Já si to teda nemyslím. A ten argument byl vesměs jako v tom smyslu, že prostě vesmír je veliký a to už se zase dostáváme. Že ten vesmír je tak veliký, že je v něm možný úplně všechno.
Takže tak, vy ty barvy taky vidíte trochu jinak. Já nevím, jak to... Jak to... Ježíš, já už mluvím dlouho, hele, já to típám, jo. Tak vidíte, já tady plkám takhle hodinu, půl hodiny. A co se mi zatím podařilo vybarvit? Jinak vy to tady vidíte tmavě, jo, ale ve skutečnosti je to daleko světlejší. Tenhle obrázek, ale zase, hele, já bych zvládnul během té půl hodiny třeba vybarvit dva nebo celý tenhle ten řádek, jo. Ale tenhle úvodní obrázek je opravdu složitý, je tam hodně postav a jak máte někde hodně postav, tak je to náročný. Savenu si to, tak, no a nějakým způsobem to ukončím. Vypni se! Takže to by bylo vybarvování. Pro dnešek, nevím jestli pro dnešek, ale z tohohle čmárníku je to zatím všecko. Mějte se pěkně, třeba dneska ještě jeden natočím, jak kreslím, to už jsem říkal, asi 3x, 100x, 50x. A třeba to bude kratší. Tak jo, mějte se hezky a do příště vymyslím nějaký rozloučení, něco jako zdůřburt. To je debilní. Něco vymyslím. Samozřejmě sdílejte, lajkujte, odebírejte, klikněte na jiný moje pořady, třeba na Záhady světa. Říkám, dělám videopodcasty, takže jsou to dlouhý mluvený videa, kdy jenom povídám a vy byste u toho měli poslouchat, nebo moje teorie je taková, že tyhle ty videa jsou k tomu, když něco děláte a máte rádi mluvené slovo, tak abyste to u toho poslouchali a nemuseli celou dobu se na tohle video koukat. Jo? To je jenom, ten videozáznam je prostě jenom jaksi navíc. Ale chystám pořady, nebo aspoň jeden nebo dva pořady, takový, na který by byly kratší a na který byste se dívat mohli, který by byly zábavný. Zatím ale na to nemám čas, protože jsem to dělal mrtě a ještě toho mrtě mám, ale plánuju to, chci udělat seriál o starých vizuálních filmových tricích. No, může být i nevizuální trik. A chci ještě udělat nějak, trochu víc propracovat svoje záhady světa, aby byly zábavnější a zajímavější. Tak jo. Tak to je všecko, lajkujte, sdílejte a zatím čus.